Já se jmenuji Luboš Petera a připravil jsem si dneska pro vás prezentaci na téma šachy. To je můj koníček. Použil jsem template firmy, ve které pracuji, Dynatrace, ale nebude to mít úplně nic společného s tím, co dělám. A jakým způsobem se to... Takhle? Jo. Něco trošku o mě. Šachy mě naučil hrát děda a v 6 letech mě přihlásil do šachového kroužku. V 10 letech jsem bojoval na republikových přeborech. V 17 letech jsem získal FIDE ELO přes 2000, to byl asi můj největší rating. V 25 letech jsem potom zanechal soutěžního hraní a v 31 letech po J-Open Space 2018 jsem si založil profil na chess.com a tady jsem připravil nějaké statistiky z toho profilu. Odehrál jsem tam necelé 3000 partií, vyřešil 1500 puclí. Nejčastěji hraju bleskový šach, kde mám necelých 1700 teďka rating v puclích. Tam ten rating funguje asi trošku jinak. Tam je takhle. Jo, potom určitě nasdílím, nebo řeknu. Tak, zmínil jsem rating, to možná určitě znáte, pokud řešíte křížovky, tak jsou to tyhle tři písmenka, svádělo by to k tomu, že je to nějaká zkratka, ale ve skutečnosti se to jmenuje po autorovi Arpádu Elo, který s tím přišel v roce 1959. Je to systém na hodnocení výkonu hráče, nemusí to být úplně svázáno s šachy, ale v šachách se to používá. Existuje tam nějaký vzoreček, podle kterého se to dá počítat. Já ho jenom v rychlosti vysvětlím, nebudu zabíhat úplně do všech podrobností. RN je nové ELO, které se rovná původnímu ELO, plus nějaký koeficient, který se mění na základě, který je daný tou ELO listinou, definovaný tam, a mění se třeba na základě toho, jak je ten hráč starší, tak aby mladší hráči měli možnost mít větší změnu toho ELO, protože se jim pravděpodobně víc mění jejich výkonnost, zatímco starší hráči, tam se předpokládá, že ta výkonnost už se jim tolika nemění, tak aby ta změna toho ELO byla konzervativnější. Tady v závorce potom máme získaný počet bodů, když člověk vyhraje, dostane jeden bod, když prohraje, dostane nulu, za remízu dostane půl. Když se to bude počítat ze dvou partií, vyhraje a remizuje, tak dostane 1,75 bodů výsledku. A tady v tom zlomku, tady nahoře v tom jmenovateli 10 na ten jmenovatel, je rozdíl toho současného ELA a rozdíl ELA soupeřů. Pro rychlou kontrolu, když člověk bude hrát s ELI soupeřů nebo ze soupeři, který mají ELO stejný, jako on sám, tak tady bude 0, tady dole bude 2, 1 polovina, když s nima remizuje, celá tahle závorka je 0 a zůstane mu to samé ELO, jako měl předtím. Když s nima vyhraje, tak dostane plus půlku koeficientu, možná jsem nezmínil, ten koeficient se většinou pohybuje mezi 10 a 30, takže dostane třeba plus 15 bodů do ELA, když prohraje, tak 15 bodů ztratí. S tím způsobem se to počítá. Tady dole jsou současní světoví hráči v top kategoriích. Mezi všemi lidmi Magnus Carlsen, mistr světa, má teď ELO 2861. Mezi ženami pak Číňanka Hu má 2650. Mezi juniory a asi i ve světové desítce je Francouz Firuča, který má 2700. A mezi dívkami Číňanka Hu 2400. To je zhruba pro představu ta výkonnost. Obecně se uvádí, že pokud hráč má rozdíl ELA o 200 bodů vyšší, tak už by měl vyhrát, pokud nižší, tak zase by měl prohrát, nebo aspoň tak to funguje u mě, že hráči, kteří mají ELO o 200 bodů vyšší, už si většinou moc nezahrajou a zase na druhou stranu. A tady vpravo, abych se konečně dostal k něčemu zajímavějšímu a něčemu, co se trošku týká počítačů, je listina počítačového šachu, která tady dole jsou definovány nějaký pravidla, podle čeho hrajou ty počítačové engine. A taky je tady odhadnutý jejich ELO na základě toho, že někdy ten engine hrál s lidma, kteří měli ELO, a tak mu vyšlo jakoby to lidské ELO a potom hrajou mezi sebou. A v současné době třeba Stockfish, jeden z nejlepších engineů, tak dosahuje ELA 3534. Takže můžeme vidět, že je v podstatě výrazně lepší než současný
mistr světa v šachu. Tak, abych se dostal k šachovým engineům, našel jsem jeden zajímavý projekt, to je šachový engine napsaný v Pythonu, je tady na GitHubu, má 111 řádků kódu, ten vlastní engine, a na liches.com, na nějaké aréně šachových engineů, hraje líp než já. A to má zajímavé omezení, jenom zmíním perličku, že se mu tahy zadávají stylem táhnu z jednoho políčka na druhé políčko, ať už je tam jakákoliv figurka, ať už na druhém políčku jakákoliv figurka, ať už tam bere, dává šach, dává mat a tak podobně. A tím pádem, pokud hrajete šachy, víte, takže když pěšec dojde na poslední řadu, tak se proměňuje v nějakou libovolnou jinou figurku, se kterou potom ten člověk může hrát. A tenhle engine, protože mu nemáte možnost tohle to zadat, tak on vždycky automaticky předpokládá, že toho pěšce proměňujete v dámu. A i tak jako hraje výrazně dobře na 111 řádkách kódu. Zmíním, že teda ale existuje Universal Chess Interface, což je kontrakt mezi šachovým enginem a potom nějakým klientem, který by tenhle ten šachový engine používal. Tady jsem skopíroval kousek textu, že ve skutečnosti to funguje velice jednoduše, kdy ten šachový engine poslouchá na stdin, kde získává povely, a na stdout potom vypisuje výsledky, jako chci zahrát další tah a myslím si, že moje pozice bude tak dobrá, anebo v případě tak druhý tah a moje pozice zase bude asi tak dobrá a tak podobně. Tady uvádím trošku z historie počítačového šachu. První zmínka o nějakém šachu umělé inteligence v uvozovkách je z roku 1769, kdy někdo přišel s mechanickým turkem, což ve skutečnosti teda v té době to byl ještě podvod, protože se jednalo o stůl, kde byl ukrytý člověk a sice to vypadalo jako, že tahá nějaký stroj, ale ve skutečnosti tam veškerou tu logiku obstarával člověk. Ale v roce 1912 už máme první stroj, který dokázal hrát šachovou koncovku král a věž proti králi. Takže to už je první mechanický stroj, který dokázal hrát tuhle tu velice zjednodušenou variantu šachů. V roce 1950 potom pan Shannon publikuje teoretický, jakým způsobem by šachy mohly hrát počítače. V roce 51 Alan Turing představuje program napsaný na papíře, který by měl hrát šachy. A zhruba v těchto počtech se vždycky posouváme nějakých 10-15 let do počase. V roce 66 a 67 spolu hrají první dva počítačové programy šachy, hrají je po telegrafu a hrají je 9 měsíců. V roce 74 potom je první celosvětový šampionát, který vyhrává program Kajsa. V roce 81 počítač Crazy Bridge poráží ve vážné partii člověka, který má mistrovskou úroveň, kolem 1200. Pak známý zápas z roku 96 mezi šachovým počítačem Deep Blue od IBM, kde v 6 partiích ho nejprve Garry Kasparov poráží v poměru 2-4, ale o rok později v roce 97 potom Deep Blue nad tehdejším mistrem světa Garry Kasparovem vyhrává 2,5. V roce 2000 přichází, jak jsem zmiňoval, Universal Chess Interface a všeobecný rozvoj engineů. V roce 2005 přichází velice výkonný engine Rybka a taky éra engineů, které jsou pojmenovaný po rybách. A rychle, je to jako výrazně rychlejší engine než ty předchozí. V roce 2009 přichází Pocket Fritz 4, který běží na smartfonu, hraje velmistrovský turnaj a získá tam 9,5 bodu z 10 a jeho výsledek vlastně odpovídá ELO 2900, což je ELO mistra světa, takže poprvé engine, který běží na smartfonu, v podstatě předvede výkon šachového mistra světa.
v roce 2017 přichází další šachový engine, který trošku nabourá ty předchozí enginy, a to je AlphaZero, která používá neurální sítě a algoritmy tam a poráží do té doby nejsilnější Stockfish. A v roce 2020 také Stockfish získává ty algoritmy neuronových sítí a v podstatě získá velkou sílu a jak jsme viděli tam na tom předchozím žebříčku, dnes je to jeden z nejlepších šachových engineů. Krátce o Stockfishi, je to open source, dá se najít tady na GitHubu, má 20 000 řádků kódu v C++, má Universal Chess Interface a dnes se používá v podstatě jako standard pro odhad šachových pozic a partí. Já trošku zrychlím, protože mi dochází čas, nevím úplně, jestli tohle to můžu pustit. Je to? A jestli bude zvuk? A on nejde zvuk. Tak já to popíšu. Tenhle ten robot teďka nahlásil, že vyhraje za 1024 tahů. A ten druhý si stěžuje, je, zase jsem prohrál, když jsem měl černé figury. A v podstatě... K tomu by to mohlo jako svádět. Mate in 143 moves. A tak... You win again. A k tomu by to mohlo svádět, že šachy se teda dají dopočítat. Já nevím, jestli můžu pokračovat, mám tam ještě pár slajdů, nebo... Jo. By mohlo svádět, proč vlastně ještě pořád je zájem o to hrát šachy nebo řešit to počítačem. Teď už počítače přece musí dávno ty šachy mít jako teoreticky vyřešené dopředu. A ta situace pořád ještě není tak jednoduchá, protože těch možností v šachách je neuvěřitelný kvantum. Sice tam neexistuje prakticky žádná náhoda, teoreticky by se to mělo dát dopočítat, ale prakticky, když se podíváme, že pro první tah má bílý 20 možností, po odpovědi černého už těch možností je 400 a tady vidíme tabulku, jak to postupně roste, že v 15. tahu už těch možností je obrovský houst numero, tak ještě není tak velký výpočetní výkon, aby jsme dokázali ty šachy dopočítávat do konce. Takže i ty šachové engine v podstatě některé věci musí odhadovat a tak. Uvádí se Shannonovo číslo z toho paperu z roku 1950, 10 na 120 možných her. Reálně se odhaduje, že to bude tak spíš jako 10 na 40, což je pořád obrovské číslo, protože počet atomů ve viditelné části vesmíru se odhaduje na tyhle čísla. A jenom pro zajímavost, Go uvádí, že těch pozic má ještě daleko víc. Tak, jak teda ty enginy to řeší, jenom velice v rychlosti. Pro zahájení mají ty enginy databázy, ku příkladu tady, ono to není moc vidět, ale mají zhruba 3 miliony partí velmistrů a tady mají spočítaný, že v prvním tahu E4 hrálo 1 300 000 lidí a v 38% vyhrál bílý, v 30% to byla remíza a tak dále. A tady třeba ve čtvrtém tahu můžeme vidět, že v této pozici se zahrálo C3 s pěšcem sem, tam myslím je nějaký 1000 zhruba partí, ale takhle to dopadlo a tak dále. Takže zahájení ty počítače v podstatě se koukají do takovéhle databáze a vybírají si samozřejmě ty možnosti, kde mají asi jako největší šanci vyhrát. A nebo jsou nejoblíbenější. Pro zápis se používá buď to digitální formát uzavřený ChessBase, kde se to ukládá. Pamatuju si, že zhruba těch milion, řádově jednotky milionů partí se ještě vešly vypálit na CDčko. A nebo se používá přívětivější formát, to je textový formát roku 1993, který vypadá takhle, nebudu zabíhat do podrobností. Ve střední hře je hodně algoritmů, tam už ten počítač opravdu musí jako odhadovat, jak v podstatě dobrá ta pozice je a co ten tah, když zahraje, jak se ta pozice změní, jestli se pro ní zlepší, zhorší. A jsou tam nějaké algoritmy, jak to dělat, přeskočím. A zajímavé jsou poměrně také koncovky, kde jsou předpočítané databáze, kterým se říká table bases, s posledními kameny, 3, 4 a 5 kamenové koncovky, což znamená třeba 3 kamenová koncovka je král a pěšec proti králi,
nebo král a dáma proti králi, tak všechny možné pozice mají 1 GB v tom souboru a ten engine už se jenom podívá, najde si tu danou pozici v tom souboru a podívá se, jo, za 20 tahů dám mat a můj příští tah bude tenhle. Takže vlastně už to má dořešený, ale zase rostou ty data obrovským způsobem. Všechny šestikamenové koncovky mají 150 GB, sedmikamenové koncovky mají 18 TB a už tvrdili, že je to nepraktický, protože v podstatě najít ty pozice v tom souboru a toho výsledku už je pomalejší, než když ten engine to zkusí spočítat sám. Jo. Jo. Oni to používají, to vrátit se jenom poslední věc, bude tato tabulka, a oni to pak používají, nebo řeknu hned, oni to pak používají k tomu, že se snaží třeba tohle jsou sedmikamenové koncovky, král, dáma a pěšec proti králi, věži, střelci a jezdci. A v určité pozici ten mat je za 549 tahů. A to je jakoby nejdelší mat, který lze dát nejkratší cestou, jestli to říkám správně, pro sedmikamenovou koncovku. Takže oni ty soubory se používají spíš jako pro teoretické hledání, než prakticky v těch enginech. A u osmikamenových koncovek některé zajímavé koncovky už jsou taky spočítané, ale odhaduje se, že to bude přes 5 petabajtů. No. V šachách máme 32 kamenů, takže bohužel ani jako tohle to není v současné době cesta, jakým způsobem vyřešit šachy. Tak. Já vám děkuji za pozornost.